náhodička, když právě teď pan premiér z nepochopitelných důvodů navrhl mé odvolání, se objevily odposlechy, údajně rok staré. Je to náhoda? Asi ne. Já už dlouho slyším, že mě chcete vzít do vazby, obvinit a zavřít. Tak, jak to řekl teďka pan předseda TOP 09, abych odešel z politiky, abych vůbec ani nekandidoval. Já jsem myslel, že ta Kubiceho zpráva se objeví někde v září, ty provokace, které se chystají, které mají být organizované. A ne, ono to přišlo už teďka. Takže zavřít Babiše nemá být v politice. To je ten cíl. No a potom, když mě nezavřou, ale asi jo, protože to se taky dá dobře zorganizovat, tak možno mě i zastřelej, já nevím. Ty kšefty, co tady dělají některý lidi, jsou samozřejmě mega kšefty. Chce se, abych zmizel z politiky. Je to samozřejmě příšerné, protože se mnou žádný kšeft neuděláte. Ani v hazardu. Když jsem navrhoval zvýšení daně, tak všichni, kromě našeho hnutí, byli proti. Zkoušel to i pan premiér, když se mě ptal, proč kritizují obrovský tunel v letecké záchranné službě, který připravoval pan ministr Němeček. Říkal mi, aby jsem se vykašlal na tu kritiku. Vždyť máme Kapsch, ale s Kapschem jste dělali smlouvu vy, naši koaliční partneři. A když pan Ťok vyjednal ten Kapsch, tak si jednal smlouvu o 500 milionů ročně levnější. Takže já ty kšefty nedělám. A vadím. Takže já teďka tady stojím a mám něco vysvětlovat. Ale já bych rád vysvětlil lidem, co se vlastně u nás děje, co se vlastně stalo. To je dneska souboj o budoucnost této země. My jsme byli velice úspěšná vláda. Mohli jsme vyjít do historie jako nejúspěšnější vláda od revoluce. Vláda, která skončila v Evropě ve veřejných rozpočtech na 2. místě. Ano, díky mně, protože řídím ty finance, jako finance rodinné firmy. 2. v Evropě za Lucemburskem. Znížil jsem dluh o 70 miliard. Měli jsme přebytek. Ten nový mocenský pakt, Kalousek-Sobotka, nasekali dluhy za 1070 miliard. Já jsem znížil o 70. Vybrali jsme daně, navyšovali jsme důchody, navyšovali jsme platy lidem. Dostal jsem za úkol sehnat peníze na navýšení platů v bezpečnostních sborech od 1.7. Učitelům a tak dále. A připravoval jsem rozpočet. Dneska máme tady totální politickou krizi. A kdo ji zapříčinil? No bohužel, a vůbec to nechápu, pan premiér. Pan premiér navrhl mé odvolání. A já se ptám, proč? Proč mám být odvolán? Tady vystupoval pan předseda Fiala a říká, že jsem nezodpověděl ty dotazy. Ale já jsem přece na všechno odpověděl. Já jsem splnil váš úkol. Vy jste říkal, že nějak, nevím, možná nějak jste to komentoval prostřednictvím pana předsedající, pane předsedo. Já jsem vám poskytl velice odborný text, kde jsem všechno vysvětlil. 28. dubna, termín jsem měl 30. dubna. A co tam teda chybí? Prostě mi to nenapsali.
Proč pan premiér nepočkal na moje vyjádření? Proč už 27. dubna zveřejnil nějaký kompilát vylhaných věcí od bývalých redaktorů Mafry, kterou údajně ovlivňuje, co je nesmysl. A vůbec mi to neposlal, těch 22 otázek. Bylo to zveřejněno na webu ČSSD? Nikdo mi nenapsal, abych na to odpověděl. A já jsem na to ale odpověděl. Odpověděl jsem na to tuto neděli, protože jsem čekal, že to bude zase záminka, že jsem něco nesplnil, ale já jsem splnil všechno. A já považuji za absolutně skandální, když někdo říká, že já dělám nějaké nepravosti. A v čem? Proč říká pan předseda klubu TOP 09, že já jsem vyšetřován? Kde jsem vyšetřován? Vy o tom něco víte? Ano, byl jsem na policii. Byl jsem hodinu vyšetřován. A víte za co? Za zkorumpovanou pakáž. Reportéry České televize. A hodinu ten vyšetřovatel nebyl schopen mi říct mému advokátu, jakém jsem postavení. A na čem se pracuje? No pracuje se na zavření Babiše. Musíte ho vzít do vazby. Teďka údajně se pracuje na tom, aby ty odposlechy, které byly nelegální, byly legální. No nevím, jestli to nějaký soudce možná to povolí. Takže já zásadně odmítám rezignovat, protože není na to důvod. Řekněte mi jednu věc, kterou jsem já jako politik, jako ministr financí tady udělal, když se chová s péčí řádného hospodáře a nestojím daňové poplatníky téměř nic. Co jsem udělal? Nech mi někdo řekne, dejte mi to na papír, na co jsem nezodpověděl. Ano, takže čím víc odpovědí, tím víc otázek. Tak jsem glosoval, říkám, no když se zastřelím a všichni budete mít radost, tak na pohřbu mocenský pak Kalousek, Sobotka bude říkat, protestujem, Babiš musí vysvětlit, proč se zastřelil, to je ono. Mně se někdo ptá, jak jsem koupil Agrofert. Ty poradci z úřadu vlády, který nechápou, co je to podnikání. No kolik měl Agrofert základní jmění v roce 1995, když nás Mečiarovci vyhodili. A kdo mě vyhodil z práce? No Boris Vostry z Harvardu. Pamatujete na kuponku, pane předsedo Fialo, prostřednictvím předseda. Pamatujete, ne? Takže toho času na útěku Boris Vostry mě vyhodil z práce. A Agrofert jsem vymyslel já. A měl základní 1 milion. A navyšoval na 4. A to, že jste četli nějaké nesmyslné odhady, tak si nastudujte, za kolik Warren Buffett kupoval první akcie, jaký mají hodnotu dneska. Jak vám to mám vysvětlovat, když tomu nerozumíte? Všechno jsem vysvětlil. Všechno. A nech mi někdo ukáže. Na co jsem neodpověděl? Takže vrátím se k naší vládě. Absolutně nepochopitelná situace. Zničená pověst. Mohli jsme vejít do historie, mohli jsme klidně možná i vládnout po volbách, když jsme byli úspěšní. Ale proč? Proč ne? Proč to tak dopadlo? No jednoduše, protože ČSSD má nízké preference a pan premiér potřeboval něco vymyslet, něco ukázat. Ukázat, že nerespektuje koaliční smlouvu. Tomu nerozumím. Vždyť, když se v minulosti pan premiér odvolával na koaliční smlouvu a říkal, že nemůžu odvolat ministry, musím se zeptat předsedu koaliční rad, tak jsme se dneska ptali, jestli ta koaliční smlouva funguje. A vlastně říkali, že ano, ale co byla demise? Proč byla demise všech ministrů, bez toho, aby to někdo věděl? To je porušení koaliční smlouvy. Tak platí ta koaliční smlouva. A návrh odvolání, moje odvolání, které je bezdůvodné, tak to je taky porušení koaliční smlouvy. Takže já chápu, že ústava je víc než koaliční smlouva, ale proč jsme ji potom podepisovali? A všichni ji podepsali, všichni koaliční poslanci. Takže jednou se to hodí, po druhé se to nehodí. Takže mě to strašně mrzí,
Lidi jsou zmatení, nechápou, co se vlastně děje. Proč někdo ničí práci všech ministrů. Musím se smát, když něco říká o zneužívání politické moci, ale jaké politické moci? Řekněte mi, co jsem já udělal, kde jsem co zneužil. Mluvíte o těch nesmyslech na těch zvukových nahrávkách? Jak já myslím, že každý ví, jak se to dá sestříhat, ty videa. Není tam žádná evidence o tom, že bych já dával nějaké příkazy médiím. Není to tam. A vy to dobře víte. Ale samozřejmě všem to vyhovuje, tak už říká, že je tam nějaký živý spis. Já o ničem nevím. V životě jsem žádný živý spis neviděl. Ani nedržel v ruce. Co ten člověk, který... Ano, udělal jsem obrovskou chybu, že vůbec jsem se s tím člověkem bavil, který za mnou přišel a říkal, co všechno se na mě chystá. Že jsem byl dokonce agent KGB, nejenom STB, ale KGB, že se chystá nějaká konspirace, další zpráva a jak ovlivní nějaký soud, STB a tak dále. Takže já zásadně odmítám, že bych něco ovlivňoval. A řekněte mi, jakou politickou moc já zneužívám. Já vůbec žádnou politickou moc nemám. Jakou? Však nás je 6 ve vládě. Řekněte mi, kterou instituci já jsem ovlivnil z funkce ministra financí. Řekněte mi jeden případ. Já nejsem, jak v minulosti někteří ministr zneužíval FAU a tak dále. To máte asi špatné představy. Je jasné, že ty nahrávky jsou sestříhané, že tam je můj hlas a to se nedá upravit. No samozřejmě, že dá. A je jasné, že to slouží jenom k mé dehonestaci. A já jsem podal trestní oznámení a ptám se, proč to nenecháte na policii? To vyšetření, ty kauzy. Ne? Tak vzpomeňme si, když byly zveřejněné soukromé maily pana premiéra Sobotky. Dneska říká, že jsou to ukradené maily a jaký je rozdíl mezi těmi maily a těmi zinscenovanými nahrávkami. Jaký je v tom rozdíl? Kde bylo jasně vidět z těch nahrávek. A tehdy všichni říkali, že je to neetické. Jo? Jak ČSSD ovlivňuje předvolební průzkumy veřejného mínění, výběr ředitele Českého rozhlasu, jak využívá svoji stranickou hlasnou trůbu Deník Referendum, tam to bylo jasný. Jak to přebírají ostatní média, jak dosazují své lidi do mocenských struktur. Ale na Babiše je jiný metr, teďka to všichni řešejí. A tam to bylo jasný. Ale proč se to tehdy neřešilo? Proč? Koho to zajímalo? Že je tam mail, kde nějaký pan Přikryl říká, podle našeho dohovoru jsem učinil úkony v kauze OKD, tak jak jsme o nich hovořili. Pro budoucí vývoj předpokladem soudním řízení je rozhodující a dosud nepředložený dopis Evropské komise ministrů zahraničí do roku 2011. Říká, měl jsem možnost nahlédnout do spisu. A teď co? Kdo to je? Měl jsem možnost nahlédnout do spisu? Já jsem nikdy do žádného spisu nenahlížel. Takže prosím vás, já bych byl strašně rád, kdyby někteří kolegové, bohužel i z vlády, si uklidili před vlastním prahem. Pokud dneska někdo říká, že já mám rezignovat, protože paní ministryně Valachová rezignovala, ještě včera odpoledne nerezignovala, potom ji asi domluvili, a vy máte informaci, že na ministerstvu financí bylo podezření z korupce? Že tam zasahovala policie? O čem to je? Proč o tom někdo mluví? Jaký to má souvis? Vy mě tady zkoušíte z mého podnikání z roku 95.
To je 22 let. Takže já skutečně nevím, respektive vím, že to je super načasovaná, perfektně zorganizovaná kampaň. Ano, kampaň. Ty agentury, která samozřejmě organizuje na mě všechno. Nezávislost médií jsme viděli v neděli u Václava Moravce. Ani jednou se nezeptal na korupci na ministerstvu školství, kde byl poradce, blízký přítel pana premiéra, pan Březina, v minulosti odsouzený. Ani jednou. O čem se bavil? O Kapši. O Kapši. A co hnutí ANO mělo s Kapšem? Jsme ho zdědili. Manipulativně tam mluvil o dluhu. Se navýšil dluh, ano. V prvním kvartáli jsme si napůjčovali víc, protože jsme spláceli 11.4. skvělý Kalouskův dluhopis. Jeho dluh 90 miliard, desetiletí, za 4%. Za to jsme, vážení občané, zaplatili 36 miliard úroků. Za mě. První kvartál jsme si půjčili bezúročně de facto. A můžeme se vrátit do doby, když teda pan poslanec Kalousek říká, co já všechno ovlivňuji, tak se můžeme vrátit do historie, do 10.3.2011, když volá, přísahám na děti, tajnou nahrávku nemám. Jak vlastně volal do médií. Kalousek šokoval šéfredaktory. Mám vás na tajném videu, říká. Kalousek vyhrožoval šéfredaktorům. Prý jen fabuloval. Prohlášení Miroslava Kalouska k tajnému videu. A to jste měli tehda schůzi? Nebo děláte jenom schůzi na Babiše, který nic neřekl? A tady je ten rozhovor. Přísahám na své děti, že žádná nahrávka neexistuje. Fakt. Vy říkáte, že já lžu? Ne, vy lžete. Já nelžu. Já jsem nikdy neobjednával žádný článek. Žádný. A mimochodem z těch blbostí, co tam říká ten redaktor, nic ani nevyšlo. Nic nebylo publikováno. Jo? Takže tady říká, že o tom, jak bylo zorganizované a jak vyhrožoval. Slyšeli jste, že bych já někomu vyhrožoval? Tady máme další, 12.7.2012. Kalousek prý vyhrožoval policejnímu prezidentu Lesimu kvůli kasa. Říká, je to lež. Jo? Ministr financí Miroslav Kalousek telefonoval kvůli vyšetřování nákupu dopravních letadel kasa policejnímu prezidentu Petru Lesimu. Údajně mu vyčítal postup policie a zastrašoval. No umíte si představit, že já bych někomu telefonoval? Ne, jednou jsem to zkusil, ještě když mi ty noviny patřily a hned jsem byl nahrát, takže ne. Nikomu jsem ne. Tak není tohle ovlivňování? Není tohle vlastně zneužívání politické moci? Tak mi řeknete, kdy já jsem zneužil politickou moc. Jo? Takže potom tady máme pan Kalousek a vyhrožoval vyšetřovateli. Ministr to popírá. Vyhrožoval vyšetřovateli, které má na starosti případ jeho stranické kolegyně Vlasty Parkanové. Jo? A řekl mu, že u policie skončil. Tak to je co? To není zneužívání politické moci? Slyšeli jste někdy, že já bych někomu vyhrožoval? Že jsem zneužil moji pozici ministra financí nebo místopředsedy vlády? Nikdy. Nikdy. Takže prosím vás, byl bych strašně rád, kdybyste přestali tady o mně říkat věci, které nejsou pravda. Nejsou pravda. Ano? A já to zásadně odmítám. Zásadně to odmítám. Takže já nerozumím tomu, že vláda, která vládla 3,5 roku, má premiéra, který zničí její práci. Pan premiér říká, že já mám nějaký mocenský pakt s prezidentem Zemanem. A jaký mocenský pakt? Vždyť pan prezident měl na policejní reformu, když pan ministr vnitra zlikvidoval ten útvar Šlachty, jiný názor než já. Jiný názor. Takže mocenský pakt žádný není. Teďka je mocenský pakt pana
Kalouska s panem premiérem na odstranění Babiše. Ano? A to samozřejmě se můžeme vrátit k Lex Babiš a tak dále. A já nevím, proč to je. Proč? Jde o Počerady, jde o ČEZ, jde o soc OKD, nebo jde o kšefty lidí, který tunelují Škoda Transportation, nebo proč já jsem zkoušen z mého podnikání a všechno jsem odpověděl. Ne? Proč? Znovu opakuji, nemáte na mě jako politika vůbec nic. A já jsem se mohl ptát pana premiéra, proč privatizoval napřímo OKD, Škoda Holding, proč tam poslal 11,5 miliardy ekologických zátěží peněz, proč vlastně jsme prohráli arbitráže, proč nasekal dluhy za 400 miliard a taky proč, když už jsme od roku 1996 vlastně podváděl při první kandidatuře do sněmovny, když jeho organizace říká, že sfalšoval přihlášky a podpisy členů na prezenčních listinách výroční členské schůze. Taky jsem se neptal, proč. Tak já nechápu, proč teda já jsem ten, který má stále na něco odpovídat. A já znovu opakuji, že mám svoji politickou kariéru čistou. Takže já tuhle kampaň, kterou jste připravili, a je mi to strašně líto, že byla poškozená vláda, že občané mají z toho strašně zlý pocit, ale já můžu říct, že jsem na všechno odpověděl, není nejmenší důvod, abych rezignoval. A nebudu rezignovat. Můžete mě i zabít, ale nebudu rezignovat. A neodejdu z politiky. Takovou radost vám neudělám. Budu bojovat proti tyhle korupční hydře celý život. Celý život. A to můžu lidem slíbit. Tady někdo povídá o médiích. No, už jste zapomněli, jak v Ekonomii vlastně odešli redaktory po tom, co byl korigován rozhovor Jančury? Stalo se to někdy v Mafře? Že by někdo upravoval rozhovor a dával pryč nějaké jména? No nikdy se to nestalo. Nikdy se to nestalo. Takže já to zásadně odmítám. Já nevím o tom, že bych zneužíval moji politickou moc. Jakou mám politickou moc? Já to nevím. Žádnou nemám. Nikdy jsem ji nezneužil. Nejsem jako vy. Tak já chci, abyste přestali lhát a dejte na stůl něco. Dluhopisy, že mě někdo vyšetřuje. Finanční správa kontroluje dluhopisy, kterých bylo vydáno 525 firem a 75 000 lidí. Kontroluje to běžně. Byly útoky na šéfa finanční správy. Asi byste ho chtěli úkolovat. Asi o to jde, já nevím. Takže já to odmítám. Neexistuje žádná věc, pro kterou já bych měl rezignovat. A samozřejmě my jednáme v rámci koalice, uvidíme, jak to dopadne. Já rozumím tomu, že ústava je nad koaliční smlouvu, ale já jsem se ptal pana premiéra, že jestli uznává tu koaliční smlouvu, ale nebo neuznává. On ji uznává jenom, když mu to vyhovuje. Takže já samozřejmě očekávám, že tady odzní zase, jaké jsem já nebezpečí demokracie. Tak mi řekněte, co já jsem udělal nedemokratického. Naše hnutí, ano, je demokratické. To je důkaz i to, že jsem například, jak volíme kandidátky. Já jsem ohrožení vašeho skorumpovaného systému, který jste tady vybudovali za 26 let a proti kterému já budu dál bojovat. Děkuji za pozornost.
Prosím pana předsedu Kováčika, připraví se pan ministr zahraničních věcí. Děkuji za slovo. Vážený pane předsedo, vážená vládo, paní a pánové, i já budu proti té korupční